Jedu. Jeď! Ty krávo, to je čůra. Ty píčo. Ty vole. Ty vole. Ty krávo. Ty vole. Ty píčo. Ty vole. Ty píčo. Ty vole. Mám to tam, ty vole. To je celý, ty vole. Ty píčo. Ty krávo. Ty píčo. Co páteř, vole, dobrý? Ty píčo. Ty píčo, vole. A Dan je v prdeli, vole. Ty krávo. Ty vole, jste magoři. Já bych ho tam ani neposlal, že ani necuval, vole. Ty krávo. To postavilo, no. Ty vole, ale jak svině, ale ty vole. Prdele, to jsem nasranej. To je v píči celý děcko. To je v píči, no. Ty píču. Teď je tak fotbal. Ty krávo. Ty vole, buď rád, že seš celej, ty vole. Dělej, vole, že jo, vole, to věru. Ty krávo. To hlavně jiné, říkejte.